Takže čus lidi, jak jsem říkala, tam to video skončilo, se ukončilo, protože, jak jsem říkala, kámo, prostě on celkem zaplněný telefon fotkama a všim. No kámo, my si to ještě uděláme chvilku cvičení a pak půjdeme asi k nám domů, nebo jako ke mně domů. Tak a jdeme na to lidi. Uděláme to jenom rychle. Lidi, uděláme to jenom rychle, teď tam 10 chybů a ještě to asi ještě přeručku. I když to vyjde z toho asi short, že to přeručku, takže lidi, můžete se těšit. Jdem na to, kámo. Kámo, dali jsme mu to teďka najednou, na jeden pokus, nebo na jedno polešení 10 chybů. Kámo, asi jdem teda. Jdem to sundat tu gumu, kámo. Kámo, tenhle pohled je hrozně jako divný, ale zároveň dobrý. Takhle to vypadá divně, kámo. Tak. Tak lidi, jdem na to. Jdem k nám teda. Spíš jdem tam, kámo. Vyjdou teda spíš z toho dvě videa, protože tohle vyjde nejdřív, kámo, tohle vyjde dřív video, ještě vyjde pak jedno video ze cvičení, ale bohužel tam se mi to ukončilo, pokud se tady to někde v průběhu ukončí, je to kvůli tomu, že mám, kámo, jaksi zaplněný telefon, tam to se ukončilo, vyjde později než tohle, takže takhle bych to nějak řekl, kámo. Tohle bude spíš vlog než teda cvičení, ale bohužel tam to cvičení prostě se zastavilo, kámo, že mám prostě, kámo, úplně... Jako k Vánocům budu mít nový phone, takže už budu mít zase trošku větší úložiště, takže lidi zase budu moc natáčet jako závod, proto teďka nevychází moc dlouhý videa. Počkejte lidi, jenom já tady něco řeknu tátovi. No tak nic, dobře lidi. Dobrý kámo. Jdem kámo. Zrovna jede nějaký auto. Počkat. Teoreticky by to mohla být ségra. Ne, počkat. Počkat lidi. Natáčím video! Dobrý lidi, byla to ségra. Čau. Lidi, jdem na to. Čus lidi, tak jdem. Kámo, byla to ségra, ano, byla. Kámo, kdy bychom to mohli třeba tu, kdy bychom to mohli vzít, kámo. Jdem. Kámo. Chudá křeček, kámo, nebo spíš teď se má už dobře, jako, nebo jako. Ale dobrý, že se netrápil, nebo jako pravděpodobně ne, protože umřel prostě ze dne na den, normálně vypadal dobře ten den předtím a potom prostě umřel na stáří. Mě vždycky zajímalo, co znamená to na stáří, ale teďka prostě pravděpodobně mám selhaný nějaký orgán, já nevím prostě. Kámo, ale... Lidi, no, ještě můžeme natáčet chvilku. Možná tady to video vyjde později, nebo dřív než tam to cvičení, nevím teďka. To je spíš takový vlog, kámo. Já nevím, proč tady mám se bez té gumy potím jak demen, vole. Já si proti ní potom dojdu, kámo. Doufám, že se vám líbí takovýhle videa, kde jsem odhalený, kámo. Do prdele jsem chtěl říct. Kámo, ty vole, on je celý promočený. Kámo, kdyby se to teď náhodou stoplo, sorry, já to omlem asi stopnu. Ono se to nestoplo! Kámo, hustý, kámo.
Já myslím, že to totiž tím, jak to budou otírat, že to stopnu, kámo. Já to ještě otřu, takže kdyby se to teď stoplo, tak sorry, kámo. Yes, kámo, že je to. Kámo. Jako baví mě tyhle ty vlogy a cvičení, kámo. No dneska já si, kámo, asi 30 stupňů ty vole, tady cvičím ve 30 stupních, ono by bylo chytřejší chodit cvičit třeba, jakoby, třeba v 7, v 8, no tak v 8 už nále, třeba v 7, když bude trošku chladnit, jakoby nebude takový pařák, protože teďka je, nevím, asi 11, kámo, odpoledne, nevím, kdy tohle video bude vycházet, ale jakoby není úplně na cvičení, kámo. Kámo, ale kdyby se to, tohle prostě najednou ukončilo, tak sorry prostě. Je to kvůli tomu úložišti, kámo, teďka už je to takový blbý, teďka moc nemůžu natáčet dlouhý videa, nebo jako můžu, ale je to takový zvláštní, no. Kámo, já mám úplně víte co, ten telefon zasranej. Kámo, co se děje? Najednou je bílo. Hej, co se děje, lidi? Hej, kámo, vidíte to? Ono je najednou bílo. What the hell? No lidi, počkejte, já to asi ukončím, já to musím nějak opravit. Tak lidi, čus.